na dnešní předváděcí akci jsme předváděli zařízení Soil Optics, které umí skenovat pozemky, vlastnosti půd. Je to zařízení z Kanady a pro nás bylo zajímavé ho předvést našim studentům, ale také Středočeskému kraji, který je naším zřizovatelem a který předpokládá, že by toto zařízení mohl pořídit. Pro naši školu, kterou zřizujeme, pro zemědělskou školu v Čáslavi, bychom rádi koupili tento přístroj, pokud se ověří, že funguje tak, jak je prezentován. Nová technologie, která se dnes nabízí, bude podrobená křížové kontrole, to znamená, změříme vzorky půdy konzervativní formou a posoudíme je s touto novou technologií. Zapíchnete ji do země pomocí nohy, co nejhlouběji, zhruba do hloubky 25 až 30 cm. Studenti prováděli odběr vzorku na tomto pozemku v rámci odborného výcviku. Prováděl to obor zemědělec farmář. Jsou tu vidět diody, napájení červená, výstup zelená a skenování v provozu. Ten senzor umožňuje změřit úroveň přirozené radioaktivity, která vzniká v půdě rozpadem některých radionuklidů. Z toho se dá zjistit obsah živin v té příslušné půdě. Na základě naměřených a spočítaných dat obsahu živin můžeme aplikovat hnojiva variabilním způsobem, znamená přesně tam, kde je potřeba větší množství, menší množství živin. Přínos té technologie je v tom, že budeme vědět, jaké složení půdy máme, tím můžeme lépe dávkovat množství hnojiva, které se využívá, a tím zachovat tu kvalitní půdu pro naše potomky. V Česku se tato technologie nepoužívá a zemědělská škola Čáslavy by byla unikátní tím, že by byla první, která by tohleto uvedla do provozu. My se chceme profilovat jako škola, která jde cestou těch nových technologií. Potřebujeme těm studentům to ukázat. My je musíme proto trošku nadchnout. Pan ředitel se snaží nám dávat takovéhle možnosti. Tato technologie je i dobrá pro ekologii i ekonomiku. Dnešní den byl moc hezký, myslím, že všichni se užili. Je to neskutečné, jak ta technologie se furt vyvíjí a je furt víc a víc nápadů. Myslím, že je to vzácný, že to budeme mít na škole a naše škola to posune dál. Už nemusíme chodit na pole a sbírat ručně vzorky a že to vlastně za nás udělá všechno stroj a je to rychlejší. Bylo to dost zajímavé, naučil jsem se dost věcí o té technologii, vůbec jak to funguje a myslím, že mi to jako do budoucna dost pomůže. Naše školní knihovna slouží nejen pro studenty naší školy, ale zároveň i pro pedagogy nebo bývalé studenty. Máme zde několik tisíc knih, jedná se převážně o beletrii, nejen českých, ale i světových autorů, potom odborné knihy, také časopisy a noviny, takže tady je široká škála nabídky. Knihovna slouží i jako místo setkávání, zároveň jako počítačová učebna, je zde přibližně 15 počítačů. Je to místo, kde i po výuce se mohou žáci sejít. Kdo třeba nemá, kdo má k dispozici počítač, tak může pracovat tady. U nás ve škole máme studentské firmy. Firma The Economs je zaregistrovaná, řádně podniká, vydělává zisky a svý zisky bude muset na konci roku zdanit. Cílem je, že si vyzkouší podnikatelné prostředí, rozhodovat se a hlavně přijímat zodpovědnost za své rozhodnutí. The Economs začala tak, že jsme dali základní kapitál. Začali jsme vyrábět trička pro naše obory, pro celou školu. A pak jsme začali vyrábět hrníčky s logem školy. Jsem ráda, že budu mít hodně zkušeností z téhle firmy a budu umět komunikovat se zákazníkama, což je teď na trhu důležité. Pojďte dál, připravte se k mikroskopům. Dneska máme cvičení z biologie, pozorujeme rostlinné chlupy, které nejlépe jsou vidět na kopřivě, kde většina z nás má nějakou zkušenost s těmi chlupy žahavými. Je úžasný, že se škola velmi rozvíjí a to prostředí se velmi vylepšilo a i to vybavení. V učebně máme hroznýše královského, činčily a chameleona. Biologie je nejdůležitější pro veterináře, agropodnikání a farmáře. Oni jsou pejskaři, koňáci
a tak proto mají pochopení a já docela rád učím u těch veterinářů, kde s nima mám třeba i rostliny a očekával jsem, že je to nebude vůbec bavit, že si řeknou, my jsme tady kvůli zvířátkům, no a oni naopak mají zájem a ptají se a když je mezi těma studentama kroužek těch, který to baví, tak to baví i mě. Pod bradou tady vypadá, že tady nějaký bakteriální zánět, jo, je to tady nějaký zapařený. Obor veterinářství se vyučuje se zaměřením na malý i velký zvířata. Dneska na pitevně proběhla pitva morčete, které uhynulo na našem školním statku a zjišťovali jsme teda tu příčinu, proč to morče uhynulo. A druhá část výuky bylo opakování kostí, utváření kostry, významu kostry pro živý organismus pro bratlovce. Takže dneska budeme provádět základní klinické vyšetření u pejska. Hlavním úkolem této ordinace je poskytnout základní veterinární péči našim zvířecím pacientům. Tuto ordinaci používáme i v rámci výuky. Studenti si osvojí během té praktické činnosti základy fixace zvířat, chování jak k vlastnímu zvířeti, tak i způsob jednání s majitelem. Seznamují se s administrativou tady toho zařízení, s dezinfekčními postupy. Pod dozorem mohou provádět nějaké základní veterinární úkony. Většina našich absolventů míří do ordinací, to znamená veterinární asistenti, sestřičky, bratrové. Na vysokých školách dál pokračuje téměř 50% našich absolventů. Výhody absolventů oboru veterinářství pro další vysokoškolský studium jsou právě hlavně v té praktické rovině. To znamená, oni se dostanou častěji do styku s těma zvířatama. Je tady výuka chirurgie, je tady výuka porodnictví a reprodukce. Já jsem taky absolvent a mohu říct, že z toho praktického hlediska mi tato škola poskytla velmi mnoho informací, které jsem potom při studiu na vysoké škole uplatnil. Kanisterapie je pozitivní působení psa na potřebné osoby. Tady ten obor jsem si vybral, že můžu pomáhat lidem. Já osobně jezdím k křesileté holčičce po mozkové obrně, se kterou společně cvičíme, povídáme si, hrajeme si a tím rozvíjíme její pohyblivost a komunikaci. Každý má vlastního psa, který se umístí během vyučování do kotců a jen na hodiny výcviku psů se můžou vodit do školy. Vždycky se na ty hodiny velmi těším, jakož je to oživující předmět v té škole, že člověk nesedí jenom v lavici, ale učí se i s tím psem. Jakož bydlím tady na internátu, tak si psa přivezu v neděli a celý ten týden tady pejsek je. Chodíme s nima hodně na procházky a ten pes mě uklidní na té procházce a já se dokážu pak lépe soustředit a nebýt tak vystresovaná z toho všeho učení a tak. Kanisterapie je do domovů seniorů. Chodí dělat studentky ze zemědělské školy z Čáslavy. Babičkám a dědečkům to pomáhá, takže jim to určitě zpestří den. Oni se na ty návštěvy těch studentek s pejskama těší. To je strašně důležité mít na co se těšit. Pomáhá jim, že si vzpomenou na to, jaký to bylo právě, když byli mladí, že jim to tříbí paměť. Mohou třeba si rozhýbat ruce, když jim hází hračky. A co těm seniorům hodně chybí, je nějaký dotek, nějaká možnost někoho pomazlit. A to právě ten pejsek splňuje na 100%. Jerusalema i kajalami i londoloze. Tanec Jeruzaléma je chytlavá optimistická píseň proti covidu, která ty lidi stmeluje. Podstatou je jenom to, jak jsme se vrátili do školy, dlouho jsme se neviděli, tak se pořádně pobavit a prostě si to užít a nejenom sedět v těch lavicích, ale aby byla sranda. Výstupem z toho bude videoklip a budou tam jednotlivé vstupy našich studentů i vyučujících při jejich práci a ve finále se to potom všechno sjednotí v ten závěrečný tanec, kdy prostě všichni do toho jdou.
Trénovali jsme to asi měsíc, že jsme vždycky o velké přestávce s povolením pana ředitele vyběhli tady před hlavní budovu školy. A ačkoliv ze začátku spousta studentů se styděla a báli se, tak postupně začaly přibývat a je to legrace a táhneme spolu, takže já jsem maximálně spokojená. Dneska jsme byli na školním statku se studenty prvního ročníku obor farmář. Studenti se na praxích učí veškerou péči o zvířata, který tady máme. Učí se krmit, napájet, podestílat, uklízet kolem zvířat. Na školním statku máme prasata, ovce, králíky, morčata, bažanty, slepice a českou husu. Dneska jsme studenty učili stříhat ovce kompletním australským střihem. Studenti viděli střih nejprve ode mě a potom měli možnost si to zkoušet sami. Střih ovcí je poměrně náročná činnost, většina ovcí váží víc než naše některé drobné studentky, takže je to docela sumo souboj na férovku, ale studentky byly stateční, zvládly to perfektně na jedničku. Praxe jsou pro studenty velmi důležité, praxi YouTubem nenahradíte, takže studenti všechno, co se dozví teoreticky, si mohou tady na statku prakticky vyzkoušet. Poznají zvířata, jak se k ním mají nebo nemají chovat a naučí se na ně v případě potřeby sahat. Jsme na praxích u pana Miláčka na statku v Hostoulicích. Praxe máme jednou týdně. Chováme skot a zaměřujeme se na produkci mléka, takže máme dojnice a dále chováme býky, jalovice a telata. Napájíme tady telátka, není to úplně jednoduchý, ale dá se to a baví nás to. Krmili jsme býky s traktorem Zetor Fortera a krmným vozem Silo King, ve kterém bylo 10 metráků siláže. U pana Miláčka se člověk naučí úplně všechno. Klempířinu, pokrývačiřinu, zedničinu. Nejradši jezdím traktorem, protože mě to fakt baví. Je to takový pohodlný, nikdo se nenadře. Naše spolupráce se střední zemědělskou školou Čáslav začala v roce 2015. Na praxích by si studenti měli vytvořit vztah k těm zvířatům a k té práci v tom zemědělství přímo v té prvovýrobě. Chodí na individuální praxe, to chodí jednotlivě nebo ve dvojicích a pak chodí na skupinové praxe v 8 až 10 lidech. Takže za ten rok se vystřídá přibližně 100 studentů. Ty děti vidí, jak to funguje na těch menších farmách. Tím pádem je i možnost, že někdo bude mít zájem o tu práci, že může i případně získat zaměstnání. Škola nám umožňuje setkat se s novýma moderníma technologiemi a vyzkoušet si je v praxi, ať už na polích nebo tady v areálu ZZN Polabí v Kolíně. ZZN Polabí dlouhodobě spolupracuje se střední zemědělskou školou Čáslav. S panem ředitelem Horníčkem jsme se domluvili, že z třídy se vybere 3 až 5 nejlepších studentů, aby měli motivaci. Ten člověk musí být trochu IT, aby uměl s moderníma dotykovými displejema, uměl ten traktor naprogramovat nebo ten kombajn, protože tyhle ty technologie jsou nejmodernějšími na trhu. Během studia už jsem tady absolvoval několik praxí. Člověk, když šel do toho provozu, tak to vidí i třeba rozebraný u kluků na dílně. To třeba ve škole zase jsme neměli takovou možnost. Panu Horníčkovi půjčujeme jako ZZN Polabí, zhruba 10 strojů ročně, vychází to jeden stroj na měsíc a pan Horníček má možnost si vybrat k danému tématu, co učí právě v tom měsíci, ten daný stroj. Například to jsou traktory, kombajny, řezačky, samochodné postřikovače, tažené postřikovače, pak je závěsná technika Amazone, Opal Agri a Pichon. Thank you.
Nacházíme se na pozemku v Pabělnicích, je tady pšenice ozimá, za mnou projíždí kombajn New Holland, který řídí můj syn Adam, je to student střední zemědělské školy v Čáslavi. Nejvíce mi na té sklizni líbí práce s tím strojem. Líbí se mi, že můžu být celý den v přírodě. Je to moje vysněná práce, kterou dělám moc rád a každý den si užívám. Pozemek je velký 22,8 hektarů. Výnos se pohybuje okolo 8 tun po hektaru. Kvalita pšenice je potravinářská. Slavnostní oslavy z tého výročí založení střední zemědělské školy v Čáslavi začaly slavnostními fanfárami lesních rohů. Potom jsme mohli přivítat naše vzácné hosty. Oslavy se velmi vydařily. Je vidět, že komunita zemědělců spolu drží. Líbilo se mi, že nezapomněli na pedagogy, kteří se zasloužili o rozkvět školy. Mám tady vzpomínky velice dobré na studium na učitelský sbor. Získal jsem tady vzdělání, které pak jsem uplatnil v celém životě i při studiu i v zahraničí. Byly to nejkrásnější léta mýho života. Rádi se tady setkáváme a zrovna dneska máme sraz se třídou po 32 letech od absolvování. Na hlavním pódiu zahrála dechová kapela Věnovanka, která tady hrála skoro 2 hodiny. Následovalo vystoupení operní pěvkyně Jany Weberové, která zaspívala písně z nejznámějších muzikálů, šansony. Malada, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir. Bylo tam spousta doprovodného programu, a to pohádka s psími herci, výstava nejmodernější zemědělské techniky, včetně autonomního robota. Ten program byl i uvnitř, takže si myslím, že si tady užili lidé velice bohatý a krásný den. Jasonce chystá trhá! Ukusuje první hlavu! Dnes jsme tady dělali pohádku, kterou hráli psi, a je to z toho důvodu, že tady ve škole máme kynologii, takže jsme chtěli ukázat, jak škola vypadá, co všechno tady umíme a jak se tady dá pracovat i s těmi pejsky. Je to pohádka o tom, jak princ Jasoň a princ Chytroň zachránili princeznu Britu a Brisu před tříhlavým drakem Maturitou. Zapojilo se asi 10 studentů, nějaký absolventi a jejich pejskové. Když jsme sem za ZZN Polabí dovezli stroje, jako je kombajn, traktory New Holland, secí stroje, rozmetadla a závěsnou techniku Amazon. Přivezli jsme je pro studenty a pro širokou veřejnost. Studenti k nám jezdí dlouhodobě na praxi a chtěli bychom tuto praxi dál rozvíjet, aby k nám jezdilo víc studentů. Robot Intelli je autonomním robotem, je nosičem nářadí, takže on chodí sám po poli, umí sít, plečkovat, ošetřovat všechny operace, které dříve dělal traktorista s lehčím traktorem. Tento autonomní nosič nářadí umí sám. Je to další krok v té automatizaci a robotizaci zemědělství.
Částavská zemědělská škola se nesmírně posouvá velkou zásluhou pana ředitele, který je vizionář. Myslím si, že se mu daří skvěle stmelit kolektiv, studenty. Jsem velice rád, že jsem se mohl setkat s řadou našich absolventů. Bylo to velice milé a srdečné setkání. Rádi jsme zazpomínali. Moc se mi líbí, že se tady odvedlo moc práce. To tady krásný, nádherný. Rozvíjí se to tady dobře, ty moderní technologie, to jsem strašně rád, že se to tady zavádí. V době, kdy jsem tady studovala, tak když se řeklo zemědělka, tak to nebylo zrovna moc lákavé, ale ty atraktivní obory, které tady v současné době se dají studovat, přilákaly spoustu mladých lidí a já střední zemědělské škole přeji, aby se jí dařilo, aby byli všichni žáci a studenti spokojeni a zároveň i jejich kantoři. Jsme na louce za Chotěboří, sekáme tady trávu a jsme tady v rámci odborného výcviku, kde si můžeme vyzkoušet traktory New Holland a sekačky. Jsme ve Filipově, v jezdeckém středisku Panonského a budeme tady zdokonalovat své zkušenosti jízdy na koních. Spolupráce se zemědělskou školou v Čáslavi probíhá na dvou úrovních. Jednak žáci si provádí individuální praxi u nás na jezdeckém středisku a pak je to v rámci dobrovolného jezdeckého kroužku. Jezdecký kroužek probíhá od 3 do 4 hodin s tím, že si koně sami vyčistíme, připravíme, nasedláme, neuzdíme a odvedeme na jízdárnu nebo do haly podle počasí. Můj vztah ke koním je velký. Já jsem se u koní narodil a pracuju s nima 75 let. Já ty koně miluju, jezdím už přes 8 let a jezdím sem, protože tady vidím tu možnost se naučit něco nového, třeba pochopit chování koně a nacítit se na něj. Vzhledem k tomu, že naše škola je zemědělská, tak ta komunikace a ta manipulace se zvířatama prostě k tomu patří a je to super. Nacházíme se v Čáslavském Grandu a dnes večer se koná ples 4. ročníku oboru veterinářství střední zemědělské školy v Čáslavi. První klíčový bod celého programu bude přetančení, kam jsme sehnali známého barmana, který předvede ohnivou show. Ples jsme si zorganizovali sami jako maturanti. To, že jsme zemědělská škola, se hlavně projevilo v tombole, kde je hlavní cena 50 kg pšenice a 50 kg kukuřice. Díky tomu, že probíhala covidová opatření v průběhu zimy, tak se musel samotný ples přesunout až na dobu, kdy mají maturanti už po maturitách. Já jsem neuvěřitelně uvolněná, protože už teď vím, že mám po maturitě, jsem přijatá na vysokou školu a vím, že teď už to můžu jenom oslavit. Já jsem si nemohla přát lepšího třídního. Ve všem nám pomáhal a je to jeden z mála třídních učitelů, který si dokážou udělat tu správnou srandu správným humorem. Když se mě někdo zeptá na to, jaká má třída byla, tak jsem si ve šprýmu vzpomněl na přirovnání s obrazem Hieronyma Boše Peklo. Ale to byl opravdu šprým. Třída byla skvělá.
bude mi ohromně chybět a všem bych popřál hodně štěstí do života, ať se jim splní veškeré jejich sny. Naši školu bych určitě doporučila a je to z důvodu skvělé praxe. Denně se budete setkávat se zvířatama, budete nalézat problémy s těmi zvířatama, ať už v onemocnění nebo ve výchově, a nic mi nedalo tolik zkušeností jako právě praxe na naší škole. Dnešní den je významný pro nás v tom, že nám bude dodáno zařízení Soil Optics, o které již rok usilujeme. Pro školu to znamená, že budeme používat při praxích nejmodernější technologie, které se používají v Evropě a ve světě. V následujících týdnech musíme zajistit namontování tohoto zařízení na terénní čtyřkolku, se kterou potom budeme jezdit a skenovat pozemky. Střední zemědělská škola v Čáslavi je stále progresivnější a připravuje studenty na nový směr zemědělství, který nás všechny čeká. Určitě je to pro studenty výhoda, jsou připravováni na trh práce tak, jak dnešní firmy zabývající se moderními technologiemi, ty studenty potřebují připravené. Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás tady všechny. Zhruba před rokem jsme předváděli zařízení Soil Optics. Dneska to nové zařízení tady máme a můžeme toto zařízení nabízet i zemědělcům. Já jsem moc rád, že po té, co jsme se tu sešli poprvé na předváděcí akci Soil Opticsu, můžeme dneska tady zkonstatovat, že se nám podařilo do naší zemědělské školy v Čáslavi toto zařízení pořídit. Jsme první v republice a bude sloužit nejen pro výuku žáků, ale i zemědělcům z blízkého okolí. Náklady v celkové výši 2 milionů korun uhradil Středočeský kraj formou provozní dotace. Část byla přímo za tu technologii a část za vozítko. Další zařízení, které tady dnes můžou žáci vidět, je autonomní nosič nářadí. My už jsme na podzim loňského roku měli možnost si ho v areálu zemědělské školy vyzkoušet a byl bych moc rád, kdybychom pořídili pro čáslavskou školu toto zařízení, aby ho měli žáci k dispozici a mohli na něm začít výuka. Inteligentní zemědělství může přitáhnout mladé lidi do zemědělství a my budeme muset naše zemědělské školy profesionalizovat v určitých oblastech. Není možné, abychom ve všech školách měli to stejné. To znamená, že čáslavská škola si myslím, že už je předurčena k tomu, aby se věnovala inteligentnímu a preciznímu zemědělství, a v jiných školách můžeme dělat třeba živočišnou výrobu nebo více se orientovat třeba na veterinářství. Dnešní den probíhá praktický nácvik se zařízením Soil Optics a naši studenti se naučí naskenovat pozemek, jezdit podle GPSky a také odebírat kontrolní vzorky, aby ta data byla dobrým podkladem pro takzvané precizní, přesné zemědělství. Díky tomu skenu můžeme ušetřit v budoucnosti za hnojiva a postřiky. Tím skenováním budeme vědět, kde je dusík, kde je drasík, fosfor a tak dále. Je to velmi důležité v současné době, kdy nesmírně vzrostly ceny hnojiv a zemědělci velmi kvitují možnost, že naši žáci budou schopni s takovými zařízeními pracovat a poskytnout jim data, aby mohli pracovat nejenom ekologicky, ale také ekonomicky.
na tomto stroji. Mě nejvíc baví to ježdění, ten samotný zážitek z toho drandění po poli. To se prostě nezapomíná, že ve škole jsme takhle jezdili. Jsem rád, že naši studenti mají možnost se tyto věci učit. Já mám velikou radost z toho, že mohou svoje zkušenosti sdílet s předními evropskými školami. V současné době je to škola v dánském Bygholmu a dále připravujeme spolupráci s francouzskou školou v Besançonu. Budoucnost zemědělství vidím v moderních technologiích, které do našeho světa každým rokem přibývají. Připravujeme vznik inovativního výukového centra, kde bychom předváděli a používali nejenom soil optixy, ale plánujeme i větší použití dronů a také robotů pro přesnou práci. Nacházíme se na pozemku střední zemědělské školy v Čáslavi. Dnes budeme sít pšenici ozimou za použití autonomního nosiče nářadí robota Intelli. Ten proces má dvě fáze. V první fázi naplánujeme pohyb toho stroje po pozemku pomocí webového rozhraní a ve druhé fázi ten robot sám bez zásahu lidské ruky jezdí po tom pozemku a provádí příslušnou operaci. Dnes se studenti seznamují s obecnou činností tohoto zařízení, co vlastně všechno umí, a dále se budou učit pracovat s nastavením robota. Jsme tu v rámci odborného výcviku oboru farmář. Je to jeden z mála takovýchhle zemědělských robotů v celé Evropě a jsme rádi, že ho tady můžeme mít. Je to pro nás nový a jsem ráda, že ta technologie jde kupředu a že nebudeme neustále otroky té práce. Využití autonomního robota je unikátní záležitost pro střední školy v České republice. Toto je první škola, která si takové zařízení pořídila. Toto zařízení se všemi svými doplňky, nářadím, má cenu blížící se 5 milionům korun. Středočeský kraj podporuje tyto nové technologie. Jsme velice rádi za takovouto podporu a jsme rádi, že můžeme studentům nabízet možnost studovat právě toto chytré zemědělství a naučit se používat takováto zařízení. První autonomní systémy nebo autonomní stroje jezdí po pozemcích v Evropě i v Americe 1 až 2 roky. Robotika se dostává do zemědělství a bude se masivně používat, a to již v několika příštích letech. Naše škola byla navržena Středočeským krajem do programu Center odborné přípravy. Právě proto, že pracujeme s moderními technologiemi dlouhodobě, znamená to i další finanční prostředky, které potom můžeme investovat do nových zařízení a neustále tak reagovat na měnící se možnosti využití nových technologií.